podle mě lidi fakt hodně, hodně chtěli vidět nějaký ten jako, jak jsou všichni spolu a jak jsou všichni v pohodě. A to, že hnedka na začátku tohoto sebereš, tak pak musíš mít ale kurva dobrý důvod to udělat prostě, protože tímhle tím mažeš v podstatě tu originální trilogii, jako by se nikdy nestala, že jo, protože Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. No, ti Star Wars 9 je krásně vidět, kolik lidí to stále bolí a pole dlouho bude. Jo no, možná jsem to, Ale, dal jsem všem na výběr. Nikdo mě nemůže tady hejtit, baví mě, že sám doma se drží nad tím, to evidentně bolí taky, to bude bolet na věky věků. Těšíš se na Star Wars 10. Jako, já se na to rád zajdu. Těším, víš co. Ale ber v potaz, že se ptáš youtubera, který může potom dělat měsíc videa o Star Wars, úplně jakýkoliv a budou mít desetkrát tolik views. Takže jako desátý Star Wars pro mě znamenají úplně extrémně skvělej, uh, skvělý vejplaty, třeba dva až tři měsíce. Čili nemůžu říct, že bych se těšil jako na ten film, ale fakt se jako, že bych, se ani, že bych, byl nějak, že bych nějak věřil tomu, že bude dobrý, ale rozhodně se těším, až jako bude. Já bych řekl, že spoustu lidí by klidně hlasovalo, protože Star Wars by člověk neměl, že, že tu sequel, sequel trilogii. Neřík, neříkám, že bych to jako Jaký zaseklej obraz, čeho nikde není zaseklej obraz, však z epizodu 9 nebyl spokojený ani Abrams, ono, hele, já, jako, já si myslím, že všechny ty problémy začaly už při, E. hele, ok, aby jsme to ještě jednou Star Wars 7, tady vytřebu, crawl, podle mě veškerý problémy nový trilogie začínají už prostě tady. Tady podle mě začaly, nemyslím v tom Disney nebo tomhle, ale tady prostě. Začínají podle mě ty nejhorší problémy nové trilogie v krolu k sedmýmu dílu. Protože... Prostě... Ne, to je devátý díl, a potřebuji sedmý díl. A... Jako, když prostě to začne tím, že jako... Jo, a to je právě to všichni, ale sedmička je v pohodě. Sedmička je remake čtyřky, tak jasně, že je to v pohodě. Ale kde je problém? Tady. Force Vacant Scroll. Tak. Prostě, když ti týpek tady řekne hnedka v prvním filmu, že Luke Skywalker zmizel. Zmizel. Proč? To neřekne, on řekne, že zmizel. A prostě objevil se první řád. Já nevím, mně už tohle přijde jako... Tohle zní fakt zajímavě. Tohle zní jako události, o kterých bych chtěl vědět. A jako prostě vrací to celou tu galaxii do stavu, v jakým byla na začátku čtvrtého dílu v podstatě. Máme záhadného mistra Jedi, jako po třetím dílu, že na začátku čtyřky prostě. Máme tu záhadný Jedi, nebo mistra, který zmizel kam si do exilu a najednou je tady nějaká hrozně zlá úplně síla, která se pohybuje ve smírem, no, tady tou předalekou galaxií prostě. Je takový jako... Mm. Proč? Jako, jak, jako, chápete, prostě mi to nepřijde jako úplně dobrý způsob. Já mám pocit, že 90% lidí by bylo v pohodě s tím koukat na relativně úplně sračky, když na to přijde. Jako, nebo ne nějaký, žádný vysoký sásky, žádný ohrožení galaxie. Že kdyby prostě lidi koukali na Luka, jak trénuje nějaký dítě, Leji s Hanem, jeden film a vytváří nějakou akademii tak jim to vůbec nebude vadit. A budou úplně v pohodě a budou pak schopný mnohem líp přijmout nějakou další hrozbu nebo něco, ale prostě podle mě lidi fakt hodně, hodně chtěli vidět nějaký ten jako, jak jsou všichni spolu a jak jsou všichni v pohodě. A to, že hnedka na začátku tohoto sebereš, tak pak musíš mít ale kurva dobrý důvod to udělat prostě, protože tímhle tím mažeš v podstatě tu originální trilogii, jako by se nikdy nestala, že jo, protože ano, máme tu zase první řád, dobře, není to Imperium, ale vzešel z trosek Imperia, takže je to vlastně to samý. A Skywalker, vlátujete se, so, zmizel. Proč zmizel? Jak zmizel? To se určitě dozvíte, to bude hrozně moc super. Jako... Každý týden, jo, no, já nevím, proč se to děje. Ale mi prostě přijde, že tady vznikla spousta problémů, který potom lidi s tou trilogií měli. Protože tenhle ten krol položil ty otázky, na který pak museli lidi dostat, ale fakt sakra působivý odpovědi, aby to nějakým způsobem vzali a ty odpovědi byla, byly prostě ich ok, nekonzistentní, podivný, tak trochu šit a je to úplně Ano. no Já jsem chtěl sformovat Jedi že to jsou dobrý filmy, špatný pokračování. Jo, jako technicky vzato natočený je to prostě dobře a takhle. Ale jak říkám, už tady na začátku prostě v podstatě mažou předchozí trilogii, jako by moc neexistovala. Hansel, se fakt oddělali všechno, co ty předchozí filmy jako budovali. Ty kurva šest filmů něco buduješ. Buduješ prostě Bejdra, Luka a úplně... Hlavní problém byl v záporákovi Kylo Ren. Právě, že Kylo byl dobrý záporák. Eh. Já jim, jako pro mě prostě, mi prostě přijde, že kdyby uctili ty staré postavy, všechny tři, Hanna, Leju, Čuvýho, Luka, hlavně Luka teda, protože ten nedostal skoro nic. A dali jim prostě nějaký, nějakou interakci mezi sebou, dali dohromady starou trojku a takhle lidi by měli takový nostalgický memberberry moment, že by prostě úplně tomu filmu odpustili skoro cokoliv jiného a byly by úplně v pohodě. Ale oni je prostě museli rozdělit a jako, hele, je to odvážný. Já to tomu filmu jako beru, je to odvážný. Teda ne neberu, jo? Sorry, já to tomu filmu beru. Je to odvážný? Beru ti to filme, seru na tebe. <laughs> že, uh, no, ale zkrátka, to, že je něco odvážný, prostě, když uděláš odvážný rozhodnutí, tak pak musíš následně to udělat tak, aby se jako lidem vyplatilo tyhle z ty tvoje odvážné rozhodnutí jako sledovat, jo. Neměl Abrams na starosti celou trilogii, by to dopadlo mnohem lépe. Hele, já si upřímně myslím, že kdyby měl Ryan Johnson na starosti celou trilogii, tak by to taky dopadlo mnohem líp. Kdyby měl na starosti celou tu trilogii jeden člověk a je jedno jaký, kdyby to byl tady tvůj soused Pepík, vole, tak to podle mě dopadne mnohem líp. Protože největší problém je právě to, že každý měl úplně jinou vizi, a evidentně, já nevím, spolu od, jim zakázali spolu mluvit. Jako... To, že tam byly dva režiséry, re, režiséři prostě, to je úplně evidentně ten nejhorší problém. Sám doma tři... Jako fakt? Cože? Jako jakýkoliv jeden člověk aspoň vymyslí třeba konzistentní příběh na ty tři filmy, jako si myslím, že kdyby od začátku věděli, co chtějí vyprávět, tak to dopadne líp. No, to jsem tím chtěl říct, jo. A kdyby se nesnažili předstírat, že prequely neexistují, tak by to dopadlo líp. Že to dělá víc režisérů, problém není. Tak jako celkově víc, prostě to by mělo úplně... Prostě, nevím, úplně fakt mi přišlo, to píšou lidi, kteří totálně serou na jeden na toho druhýho. Jako kdyby si dělali ještě na schvály při tom psaní těch scénářů a režírování, já nevím, jako. Mě nejvíc nastral na 7 ten souboj Kyla a Ray, on je trénovaný Lukem Snokem, Nokem, ho bez problémů vyškolí, jak děcko. Ale no tak, vždyť, mu dá, vždyť on jí dal všechen trénink po Star Wars 7, jsem šla domů s tolika otázkami. Jo, no, proč Luke zdrhnul? Proč si nepřidal kleje? Proč Han zdrhnul od rodiny? Proč Artu d tu nějak někde zašit jak nepotřebný kus nábytku? Jo, otázky, samé otázky. Říkají všichni a pak zároveň druhým dechem úplně, ale prekvely jsou trash. Lukas, Lukas je skvělej jako člověk, co udělá základní nástřel úplně toho. Uh. Já jsem měl taky v plánu udělat takový video o sequel trilogii, ale pak jsem se nějak nedokázal sám se sebou dohodnout, jak bych to napsal. Jestli úplně jako... Jestli bych úplně změnil všechno, anebo jestli bych zkusil změnit jenom části, jako u hry o trůny, když jsem to přepisoval. A nakonec jsem se na to vysral, protože jsem napsal kus obojího a nějak jsem ani u jednoho úplně se mi nechtělo s tím dál srát. Právě viděli jste někdy fotku, kdy budeme se a vedle sebe, oni se prostě nemají rádi. <laughs> Evidentně. P1 tomu druhýmu to chtěli prostě posrat úplně schválně. Předání tréninku Ray, jo, předání tréninku je top tier, no. To chceš prostě. Jinak trůní scéna, já nevím, záleží na tom, no. Z hlediska realistického bojování, ne. Z hlediska toho, že na jedno zhlédnutí vypadá cool, jo, je fajn. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, po případě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.